Za malý okamžik přistoupíme k dalšímu pasování. Tentokrát to bude nový rytíř. Valinko, ještě chvilku zůstaň tam ve stínku. Já si dovolím pana Norberta Lichého představit. Předpokládám, že faninky slunečné jásají. Kdo sleduje? Protože tam se aktuálně pan Norbert Lichý vyskytuje. Tak. Kdybych měla pana Lichého velmi krátce představit, tak je to český herec a hudebník. Pozor na hlavu, pane Lichý. Na scéně divadla Petra Bezruče v Ostravě se poprvé objevil již ve svých 9 letech. V 19 přijal angažmá v Šumperském divadle. V letech 1986 až 87 působil v Ostravském divadle Loutek a od roku 87 je členem divadla Petra Bezruče, kde působí jako herec a skladatel scénické hudby. Mám ještě pokračovat, pane Lichý? Jenom dvě drobné opravy. Prosím. Jsem český herec, ale ostravský herec. A šumperské angažmá jsem nepřijal, ale vyhnul jsem se tím vojně. Děkuji. Tohle se o vás píše na webových stránkách Národního divadla Moravskoslezského, takže poprosíme opravy asi i tam. Valinko, teď je to tvoje. Ano, meč. Potop trvá, starost. Správče, ano. Drahoško, odmluvám se ti, že musíš klečet na prvenku. Takže. A to dvě možnosti. Teď. Zepnout nebo... Pasuji. No ne, nedáme tam, nechci. Pasuji. A pasuji. Vítej ve sněženko na nový rytíř českého dabingu a Sníženkového království na královském dvoře královny Valérie I. pan Norbert Lichý. Ještě jednou aplaus. Já vám děkuju a já jsem nedostal vlajku. Já jsem se těšil, že si ji vyvěsím na chalupě v Beskydech a zase nic. Co byste si přál na takovou vlajku, pokud bychom ji vám měli a směli vyrobit? Rytíř. Rytíř! Já královně děkuji vám taky. A já si dovolím vás požádat, abyste zůstal na pódiu, protože teď přichází vaše chvíle společně s Jirkou Sedláčkem. Protože, jak už jsem říkala na začátku, před tím úvodem, měli jsme tady pasovat i ředitele ostravského QQ studia Vladimíra Mráze, kde se pan Lichý i Jiří Sedláček pohybují, vyskytují. A my dnes budeme moci zhlédnout scénku Pytlíkov. A v této scénce se představí i několik členů sedlnického ochotnického divadla. Nebude tak zase malinká změna? Možná jo, možná ne. Tady je to samá změna.